Tak jaký nás čeká ten první březnový týden? Začíná nám trošku ztěžka. Můžeme tady být více zahlceni něčím nedokončeným nebo nově načatým. Možná se více ozvou resty nebo nějaká tíha, kterou najednou nebudeme moc zvládat. Nebo přijde něco, na co jsme zapomněli a nyní vidíme, že už to mělo být dávno hotovo. Může to také značit únavu nebo takové celkové přetížení nebo chaos a především tam, kde něco už trvá dlouho nebo kde před sebou hrneme příliš mnoho úkolů a nebo tam, kde už na něco nemáme moc nervy a síly. Tohle je taková trošku kritická oblast. Ale dobré je, že to bude trvat jen ty 2, maximálně 3 dny. Už v polovině týdne se všechno rovná a ještě lepší bude ten závěr týdne. Mnohé z toho, co jsme řešili začátkem týdne, se i tak nějak samo rozvolní, nebo najednou tomu ty okolnosti budou víc přát a už v tom stresu tolik nebudeme. Jde to možná i o to, abychom si v prvních březnových dnech trošku uklidili před svým vlastním prahem, může nás to také prakticky vést víc k úklidu jako takovému, budeme mít chuť udělat si pořádek doma nebo venku, připravit si půdu pro jaro vstupující do života. To doporučuji využít, protože takováhle chuť tady nebývá často. Ale také to je karta, která by mohla být oceňována jako karta zkušeností, které máme a které umíme dobře rozebrat a poučit se z nich. Udělat věci efektivně. A neopakovat staré chyby a občas třeba se zakousnout a prostě něco dodělat. Protože z nějaké píle budeme mít lepší užitek, než když si ulevíme. Ale tohle je tady tak jako porůznu, takže to bude hodně individuální. Budeme-li se cítit přetížení, asi i je dobré se podívat na ty situace očima, jestli to přetížení není zbytečné, jestli neopakujeme ty staré chyby, nevstupujeme do stejné řeky znovu a znovu. A pokud ano, pokud jdete hlavou proti zdi, tak je dobré se otočit nebo z té řeky rychle vystoupit. Tady jde o to, že pokud se cítíte vyčerpávání zbytečně nebo něčím dokola se opakujícím bez pozitivních výsledků, tak už to není třeba. Část toho přetížení totiž vůbec nemusí být ani naše. Možná si na bedra někdo bere problémy někoho jiného, nebo ty problémy zveličuje, byť třeba tím, že už je prostě unavený, tak už to nevidí ani reálně. Tak je dobré se zastavit, jestli tam náhodou není ve hře tato optika. K tomu jsem si ještě dovyložila kartu, která to trošku dojasňuje a tvrdí, že se to může týkat dětí, rodiny nebo pocitu štěstí, které je něčím kaleno, tak ten kal tam vlastně být ani nemusí. A nebo se to může týkat něčeho, o čem stejně víte, že to nějak dopadne samo a plašíte zbytečně. Netlačte tedy na řeku, ta umí téct sama, chce se mi říct, ale vím, že je to těžké. Na druhou stranu pozitivní význam toho nátlaku tady je v tom, že kde opravdu finišujeme s něčím vlastníma rukama, kde už se potíme do toho cíle, tak hodně štěstí, oslavujeme úspěch, který se vyplatí zatnout zuby a dotlačit to do toho cíle, protože už jsme skoro tam, vydržet do finále a bude to tu, no dá se říct, že v řádu hodin. Takže tady přeju hodně štěstí. A ty odměny za to, co tam v těch nátlakových prvních dnech vykonáme, ty budou často větší, rozsáhlejší a milejší, než jsme možná čekali. Druhá polovina týdne je pak o uvolnění, o tom, že si můžeme ty úspěchy užít a hlavně je o sjednocení emocí a toho, co se kolem nás bude dít, takže bychom měli být spokojeni. Něco se uvolní, něco se vyřeší a máme před sebou relativních pár dnů, kdy můžeme užívat štěstí, kdy nám věci půjdou pozitivně na ruku
A to i přesto, že tady mohou být některé dny takové rozcitlivělé, ale tentokrát nikoli negativně, ale spíše v takovém hlubokém stavu štěstí, uvědomění, pokory nebo správnosti toho, co jsme dokázali, dobře dokážeme, dá se říct, po většinu té druhé poloviny týdne vyhodnocovat realitu. Dokážeme si vážit a správně vyhodnocovat to, kam jsme se dostali nebo jaká je naše současná životní situace. A měli bychom v tom být celkem takový spokojení nebo jako příjemně zrelaxovaní. No, kdo třeba medituje, tak mu to půjde neskutečně dobře a hluboce. A nebo i ten, kdo přemýšlí o životních otázkách nebo něco takového řeší, tak pokud se zastaví do klidu a opravdu využije to, že je možnost se spojit až se dnem své duše, tak se to vyplatí. Ty odpovědi tam budeme dostávat. Dá se říct, že ucítíme až nad do své duše a uvidíme až do budoucnosti. Všechno nám to utvoří báječný a srozumitelný návod, takže ten týden je vlastně, no vlastně je to jeden z nejlepších týdnů, jaké si můžeme přát. Tak já vám přeju krásný týden a krásný začátek března.